Běžci na trati, máme nějakých 18 hodin a 28 minut, znamená to jedno jediné, nějaká plus minus, spíš plus, 10 minutovka nás dělí od cílové rovinky a od brány Tempiš, od červené brány Tempiš, běžci přiběhnou od kruhového objezdu, kdy z mého pohledu zprava, z vašeho pohledu zleva. No, vidíte cíl půlmaratonu Moravském krasem, tak čekám, jak doběhnou. Možná nic natočí. Dámy a pánové, přesně hodina, teď v tuto chvíli, je to přesně 60 minut, co závodníci vyběhli na 11 půlmaraton Moravským krasem 2018. Už jen dejme tomu nějakých 8, 9, možná 10 minut nás dělí od doběhu těch nejlepších. Jsou u ČKD na mostě, to znamená už jen několik málo stovek metrů. Tak ještě povolíme tam přechod té rodince, a pak už se budeme věnovat a držet našim závodníkům cílovou rovinku. 1.05.25, takový je čas v tuto chvíli závodníků. Tak co, 2-3 minuty? A ta cílová rovinka za malou chvíli opět ožije. Doprovod kola a už vidíme vítěze 24. ročníku. Dámy a pánové, čas od hodinu. 8 minut, kde to je na 7, kde to je 40, kde to je 1.07.43, velmi kvalitní, velmi skvělý čas pro finského borce. Nicméně stejně tak poprosíme o povzbuzení a pomoc pro druhého a uvidíme, jestli Jirka Čipa ze sebe nevyždíval. Poslední zbytky sil. Necháme Jiřího vydychat aspoň na chviličku. Jiří, jak to bude možné? Jo? Tak, už jsme navázali oční kontakt. Teď si říká jako něco jako dej mě pokoj. Já tě nechci vůbec ani vidět. Ale jakmile to trošku půjde, tak se zeptáme nejlepšího českého borce na ty první dojmy. Tak. S obrovským obdivem. Dámy a pánové, nejlepší z Čechů, třetí pozice, půlmaratonu Jirka Čindla! Takže ta ztráta na té obránce byla, nebo asi nebyla žádná, byste byli v podstatě tělo na tělo, takže první polovina trati jako famózní a na té druhé, co? No tak klasicky, myslím se, že zase pocit běhnul, ale přeběl ho mě. Dámy a pánové, bez prostředí, Jirka Čipa! Jiří, gratulujem! Že Jirka Čipa si bez sporu zaslouží obrovské absolutorium za to, jakým způsobem obohatil 11. půlmaraton Moravským krasem 24.
což je famózní Artur Matavý. Vladimír Srb. Tak to bylo číslo 598 a to je šesté místo. Je to počeče. A já jdeme. Odním. Po naše pomoci. Cíl a Václav do Betala. A kalem z Kopřivnice. No a my už bychom se měli v té nejbližší budoucnosti dočkat i nejlepší v kategorii žen. Na obrátce to byla maďarská reprezentantka, opět členka Benediktínů. A už zjíždíme asi to i Pavel Hrdina. No a Na desátém místě je tu Artur Kukulaj, reprezentant Polska. Je první žena? Je to tak? Vítězce své jazerského mistrovství, Evropskou hlavu není nejradice medaily. Dámy a pánové, pojďme do vítězce! Přistává! Cíli je Honza Došvek. Celkové 13. pořadí. Zita Káčerová v tom průběžné celkové pořadí kompletní kategorie, krom toho, že je s českou kategorie žen, tak i 12 mužů. To bylo. Cíl na 100 metrů. No a že bychom nakruháčili tělu 5 metrů. Máme ještě dobrou reprezentaci na celkově 17. místě je Zdeníka Dokulila a Damianové. Uvidíte na národu, nechce to Tak tedy Petra Kamilková, její první půlmaraton byl právě v Blansku, kde se půlmaraton běžel jako mistrovství České republiky. Honza Pekuko na 19. místě z celkového pořadí. No. Martina Vejvorová, čas 1.24.08, tedy ženy máme kompletní první 300. Zita Káčerová, Petra Kamilková, Martina Vejvorová. Závodnictví si to náležitě užívají. Po 21 kilometrech, kterým ta
takhle dobrou náladu. No obdiv pro vás, Martin Pargač. Pěkně lepší. Patrik Vejček a Kádrnovice Ostrov Upacovky. Čtvrtá kategorie žena Ulrike Šabole. A skončila. Pátá žena. Celkového pořadí Lenka Polachová. Jako ovšem obrovský obdiv. Za to, co ukáží časem 21.7. 46. Lukáš Kdyby. Cíli i Ivan Urbánek. Za stěna Krešov. 28. místo. Ten hodný závodníků z České republiky. Onovo Brazilci, to je Mexičan. Manuela Globa z Mexika. Z Deněk Jurčí. Už je Česká republika, ale je těch národností v rámci kilometrů maratonu Moravským krasem. 2018 je odhlášení výsledků výkladu maratonu Moravský krasem. Cíl už mají za sebou i Tomáš Hrbal.
Eliška Matráčková, Pavel Stehlík, Stanislav Stolář, Václav Babulík za podpory přátel, rodiny, kamarádů. S obrovským podivem a denním tréninkem. 1:35:33. Dušan Vlaška, Pavel Kinc. Obrovská kalkulace, ještě větší obdiv. Pavel Kralhánek. Honza Martínek. 44. A Kateřina Ryšávková. Petra Hresa. Tady se nám tam zamíchal a Vítě Kolář. Karel Zábranský, Radek Sungala, Ludvík Hlíhal. Blížíme se k 80. místu celkového pořadí. Petr Dittert, Marek Indra, Tomáš Honek. A 80. místo teď v tuto chvíli pro Roberta Dulíka. No a přijímáme další 80. celkové hodnotení. Věka stopa Svetlana Plemenová. Josef Miláček. Jaroslav Beneš. Miroslav Zemánek. Zdeněk Bakšajtr. Eva Baruch. Eva Baruchová z Polska. Čas 1:38:49. No a náš hodíš. 1:40, 1:39. Takový je čas Kamila, pardon, Richarda Bednáře, vodiče na 1:40. Vítězslav Lenoch, který zcela nevěren svému jménu. Famózní čas 1:39, 1:38. Marek Plechatý, 92. místo. Jan Miky, 93. Lenka máme tady jeden kolem. Časomíry, František Křivánek, Miroslav Vykoupil. Bude s tím. Tak tedy, Petr Buda, Ondřej Lisický, 99. je Pier Luigi Ciuncherini. 99. místo a dámy a pánové, tady je boj o stovku ze celkového pořadí. Další tři je vlastně stovka a Tomáš Čoho. 101. Vomenoušek. Jačka Cidlíková, 102. Taťko, už nastav, nemůžu mě dohnat. Dobrý, tak se potkali. Je to super. Jako! Jako! Dušan Borkov, Ivana Hondrou
Krušnová. Adéla Šťanská. Pavel Simon, Martin Dvořák. Berta Černáková. František Hořek, Svetovičus, Tomáš Čáslava. Petr Holcner. Viktor Šeňa, Zdeněk Vráka, Kateřina Kovářová, Zdeněk Novák. Ladislav Cahel, Vlastimil Kůr, Karinka Zmenová, Pavla Zahorná, Jindrika Navrátilová, Martin Kučera,
a Ondřej Budík. A tady vypadá Miroslav Máček, Tomas Rybko. Neskutečná záležitost cílová roky. Tak Víťa Pelc, Tereza, hodina 50, 21. Hodina 50, 22. Další soubor. Hodně. 185 závodníků, kapela Rybicky. On jede i teď, on běží. No a budeme se pomaličku polehoučku přibližovat. Po povědě, startovně kole. Já ten doběhl první. Tomáš Konečný, Vladimír Šmerka, Kateřina Ostrá, Jirka Zach, Pavel Prudil. Kdyby takhle to chvílovalo. Tady bude dvoustovka. Je to tak? Vít Šesták, Alena Žákovská, Simona Trumová, Vítě Špaček a dvoustovka Marie Olešovská. Maruško, dvousté místo. Gratulujeme. Matěj Dvořák, Zdeněk Hadaš. A musí to počít, ale tam nemůže to počít. Tam je ještě jeden zvyklý. A ty to nebíže. Tak, Ivo Karmas, Pavel Kulinka, Jirka Maršálek, Vladimír Majdal, Petr Káčen, Hana Dušková, Jaroslav Juříček, Patricia Lokova, Josef Berkica, Ivana Marku, Markova, Pavel Kulinka. Ona tam měla na půl hodin a ona to dělá. 1.59.20. Lucie Prechtová. 1.59.51 z Deny Půlnerych. 2 hodiny, přátelé. Vita Franklová se o 2 vteřiny vměstnala. Pod 2 hodiny. Tak to a ty jsi mi držel té hodinky na 2 hodiny. Neskutečná fanoučkovská obec. Já si neprobatil, počká, Balance group.
půlmaratonu, Moravským krasem všechno. Tak zase někdy příště se natočuju, jsem tady v Cíli, běžců tady měli přes 500, tak aspoň pár jsem jich natočil, tak se mějte zase někdy příště.